Miky dneska řekl? Že byl jsi totálně v prděli, jsi skončila tady jako v laputě. A že už od života nic nechce. Jo, apropo, dole pod záchodem a tam je jedna taková místnost. A tam se šuká tak nahlas, že se chlapi nemůžou ani vychce. To je dobrá kavárna. No, úplně normální kavárna. To je nějaký život tohleto? Bej každý den do noci v práci?